Dobrý den, já vás vítám na dnešní semináři na téma pracovní právo v praxi. Tak jak vidím, tak je to sama mladá tvář, to znamená perspektiva firmy. Je vidět, že už jste absolvovali řadu seminářů, napsali jste si, tak jak vás mám oslovovat, na své cedulky. Já vás zase poprosím, kdybyste byli tak hodní a pokud budete mít dotazy do mě, abyste mě oslovovali také křestním jménem. Vaše firma mě požádala, vzhledem k tomu, že dochází k neustále novelizaci pracovního práva, abychom si řešili některé nejzákladnější otázky, které potřebujete ve své praxi, a zároveň abych vás upozornil na nejnovější ustanovení v posledních změnách, které se odehrály. Takže to téma má název Pracovní právo v praxi. Tak to je k vlastnímu tématu. Nyní něco ke mně. Jmenuji se Jiří Tomán. To je můj podpis, pokud byste někde chtěli ověřit, že jsem to já. A mám zkušenosti v oblasti personální práce, řízení lidských zdrojů. Co se týká teorie, tak se zabývám problematikou personalistiky, pracovního práva a také vyučuji základy ekonomické teorie. Tak v tématech, které řeším z účastníky seminářů, většinou tuto problematiku spojuji. Není to orientované jedním směrem, ale v takovýchto souvislostech. Na co se v semináři zaměříme? Já bych rád, aby to bylo co nejblíž vašim potřebám. Tak buďte tak hodní, máte před sebou ty krásné bločky firmy. Kdybyste mi mohli na ty papírky napsat, než já vám rozdám materiály, které budete mít k dispozici, otázky, které by vás nejvíc zajímaly, ty já si potom pozbírám a tak, jak bude průběh semináře, buď na ně odpovím, tak jak narazím na ten daný problém, ale každopádně v závěru semináře si k tomu vrátíme a zároveň se vás zeptám, zda ta odpověď je pro vás dostačující. Tak, ještě teda k tomu, abyste viděli, že jsem nepřišel s prázdnou, máte k dispozici tady nejzákladnější problémy, které jsem považoval za vhodné vám připravit, abyste se v nich orientovali. Myslím si, že zejména taková záležitost, jako jsou překážky na straně zaměstnance, je vždy pro vedoucího zaměstnance výhodná, aby měl pod sklem a věděl, aniž by musel volat personalistovi, kolik zaměstnanec má na vlastní svatbu, já nevím, na další události, jak dlouho může být u lékaře a podobně. Takže to je jedna z věcí, kterou tam máte. Možná, že budete potřebovat i další materiál, který tam máte k dispozici. To je řešení zaměstnance, který, tak jak se říká, zlobí. To znamená, že nastává situace, kdy musí přijít pohovor, výtka, a máte tam konkrétní návrh, jak taková výtka může vypadat, včetně toho zaklínadla, že pokud nejde ke zlepšení, tak je možnost výpovědi.